Tady máme nějaký zprávy. Prosím vás, tohle je důležitá věc. Kiss for Kraus, to je na Instagramu. My jsme tohle vyhlásili, fotografii o nejhezčí polibek v rámci Valentína v Ostravě jsme to vyhlásili. Ty fotografie, co jsme dostali, máme, plus jsou tam nějaký z pořadu, těch si nevšímejte. A podle vašich lajků tady pak vyhlásíme fotografie, které vyhráli. No a teď už jdu na zprávy. Klíčová je samozřejmě, že Trumpův Air Force One letěl rovně nad Českem. Obloukem se však vyhnul Brnu. Komentovalo to tisíce lidí, někteří vtipně. Tady vidíte tu mapu s tou trasou. A jeden z dobrých návrhů je, že by to mohlo být logo Brna. Z těch všech fórů, který na to vyšli, mě nejvíc zaujalo, že letadlo se vyhnulo, protože Brno nemá žádnou atmosféru. Brňákům bych rád řekl, je to jenom legrace, jo? No, tak. Tady. Muší totožnou večeři zas a znovu už 32 let. Něco o tom vím. Zloděj si spletl svědka vykrádání trafiky s kumpánem a podal mu lup. No, omylem místo společníkovi dal svědkovi. Z letné se stala toaletná, pořadatelé selhali a fanoušci trestali, to prý bylo na zápase Sparty. Nějaký problémy s toaletama, tak si fanoušci poradili. Pěkný. Syn volal na matku policii, pak ale vyzvídal, kdy ji pustí, aby mu uvařila. A to je všechno. Tak.